Ta práce není čistě vědecká jenom, ale je to právě i kontakt s těmi pacienty a s rodinami. Už jenom to, že vy najdete tu genetickou příčinu toho jejich onemocnění a že třeba se ptají, bude mít moje dítě toto onemocnění, nebude. A vy vlastně můžete pomoct už třeba jenom se zodpovězením této otázky, tak to je něco, co je motivující pro tu práci. Vždycky takovou naději jako dožil třeba v tom, že to s lidstvem není tak úplně ztracené, mi vždycky dává to, když vidím, že lidi jako přemýšlí sami za sebe o věcech. Velkou nadějí jsou třeba děti, když vidíte, že se zachovají třeba správně v nějaký situaci, tak máte úplně takovou jako naději, si řeknete, ono to půjde, ono to bude dobrý. To jako vnáší určitý světlo.